Čau lidi, zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát vám ukážu, jak udělat takový designové věci, jako v tomhle partu to bude pohovka, stůl a židle. A zase nebudu mluvit a bude puštěná písnička, tak zatím čau. Slunce už vychází a já ruku furt dál. Přežil jsem noc nad křičem příšerám. Vlci zas byli a já postavil 3 vily. Doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Vyhoří a běhá tak 112 volej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kosty sedí a hraje v Minecraft. Neboj se lávy, nás poctiví nepálí. Zaplav si v moři a užívej si slávy. Jsi ty Bůh v tomhle cube světě. Největší Minecraft borec na planetě. Bojí se pavouků, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstuj meloun a taky nějaký zelí. Ovce se pasou a ty sedíš na prdeli. Tvůj vlk je hlídá, je to však bída. Ty si šach klidu a čeká tě hlína. Enderman furt někde hledá si práci. Bloudí jen ve tmě a kostky tam ztrácí. Nazbírej houby, ať nebolí tě kouvy. Smáčí tě déšť, než přijde ten den soudný. Venku je bouřka a lítají tam blesky. Rodí se monstra, co nerozumí česky. A když se setmí, tak jdou po tobě zombí. Skeleton zlý, raději ho sejmi. Umlaď ho mečem a nebo svojí dlaní. Vyřeš to rychle a žádný dlouhý sraní. Postav si železnici, vyjed na nákupy. Do Teska za rohem, kup něco do chalupy. Ikea nábytek, Minecraft stylu. Obohať plotem svojí dvoupatrovou vilu. Je to tvých rukou, vždy to hraješ roky. Až se ti zjeví sám, Spider Jockey. Postav si pec a upeč ní dort. Ulov pár ryb a bude z tebe lord. Bojí se, že tě ve tmě dostane creeper. Si na vrcholku hory, nastáváš vítr. Mrzí tě, že jsi na ples příšer nebyl zvaný. Ty zase těžíš ocel a bojíš se lávy. Bude to trvat roka nebo jenom chvíli. Synový hrdina a tak. Tak, já budu končit lidi, tady doufám, že se vám to líbilo. Lajkujte, pište super komenty a odbírejte a